Můžeš to byla říct, že to je alkovka, ty vole. No, dobře se asistoval. Vy takhle dolů, no, můžete. Berte to tam. Ježiši, takhle ne. Vyklous, no, tak co? Teď jsme 13. To podržet, ten tady je šloubek. nějak méně místa, ty vole, než tam. No, nabiju. No trochu zrovna vedle, víš? Ještě já vám to ukážu, teda. Ty vole. Točíš ho. Ty stačil náboj. Točím Zbyňa. Nekám. No tak ten by musel být metrovej, vole, aby tam došel. To jsem tam dokázal taky vedle, ty vole. Počkejte, ty vole. Tam ukážu. Brus má na posteli. Já jsem tady v tom bordelu, kde to neuklidil, ty vole. Ty. Ty vole, takovou krávu. Ty zmrtvo jedno. Chceš ho držet, dokud se nechytí. Já už nemůžu, teda. Jako chytíčku jenom, ty vole. Ale ten je tak dlouhý, já mám tady chytil růžek, ty vole. Takhle to... Hele, růžek. Počkej, ale ne celý. Ještě. Stůj. No, jeď. Zašroubuj. No, to bude dobrý teď. Ty píčo, ty vole. To je mrtka, ty vole, ten šroubek. Ale můžu ani uchopit. Teď bych to dala do prdla, to tam vyříznu, teda. Ty vole. Ten dlouhej, teda. Chudák by. Ty totiž nemáš byt PZ. Máš PH. Teď taky na PZ-ko, ne? Tady Ne, ty. teď to jsou na PHčko. Na PZ tady ten teda. Dajte na PHčko, ty vole, Zbyňo. Nejsi fose, a tak ti tam předskakuje. Máš tam PZ? Ten na mrtku, ty vole, vohn kokota. Musíš tlačit, vole? No, ty tu okovku musel vohnout, ty vole, tady. Což přišla rovnou, chceš moc zapřít. Kurva, ten šroubek. Dopadne, asi Tady. vezmu nový náboj, ty vole. Samozřejmě je to rukama. Teď se pojďte, ty vole. Patrikop. Už má udělanou cestu, ne? Trošičku. Právě ještě musím najít. To drží jako kurva.